fajn. Vybíravec. Ach jo, já mám docela hlad. Mami, já mám docela hlad. Máš tady něco? No, máme tam třeba ryby. Ne, to asi ne. Máme tady mrkev. Ne, to taky asi ne. Máme tady roupáček. No, asi ne. Máme tady pohár jahodový. Jo, to chci. Mě to nechutná, mami. Já už si příště nic nedám. LPS Wines.